tak hrál Rus. O můj bože. By the way, chat, mimochodem, ne, že bych to jako tady chtěl nějakým způsobem velkým jako vytahovat nebo rozmazávat. Nicméně jako v skutku ten Atomic Heart je jako opravdu polarizující i na té české scéně, na rozdíl třeba od Hogwarts Legacy. Po Hogwarts Legacy to bylo víceméně všem protože jako na trans práva, že jo? To není jako téma, který v Česku je nějakým způsobem jako blízký nebo populární. Ale dneska jsem byl jedním, ne zrovna jako úplně malým českým streamerem, který nehraje a vlastně bojkotuje Atomic Heart, označený za nepřímo za kolaboranta režimu, protože hraju Atomic Heart a snažím se z něj udle něj morálně vykoupit, protože mám třeba title jako Krym je Ukrajina, ale přitom to stejně hraju. Takže to je jako zvláštní. Nicméně jakoby dva posty pod tím, má post o tom, jak Hogwarts Legacy je vynikající hra a nemá smysl do ní tahat politiku. No prostě jako... Byl to Sterak! Legendary Sterak drone. Prostě jako to ono. Tadyhle to prostě, tadyhle ten bojkot je mnohem ostřejší. Ten aspoň jako pro Čechy, než u toho Hogwarts Legacy. To Hogwarts Legacy byla hodně západní věc. Hodně jako americká záležitost. S těma transprávama a podobně. Tadyhle to zase samozřejmě je bližší jako tém, tadyhle to je bližší to... Nám. Kde to je? Nemluvím o tom, že teda jako samozřejmě tadyhle to je... značně větší problém. Mimochodem prej je tady v televizi jedna epizoda, kde je doslova blackface. Kde je nějaký člen afrického kmene a je klasicky vyobrazený jako v těch starých epizodách Toma a Jerryho. Ale nevím, která epizoda to je, určitě jsem na ní nenarazil zatím. Dívej se na to, chat. Teď není čas tady sledovat. Chytání nějakýho... Však Oldřich ti to řekl ještě slušně, hňup. Oldřich mi tohle jako zaprvé neřekl, protože nikdo jako neřekl upřímně. Jako... Rozhodně ne do obličeje, nebo jakýmkoliv označením. Rozhodně ne přímým. Mě by jako zajímalo, co s tím někteří lidi mají, že je to hra od Rusaku, tak to musí hned znamenat něco. Co když ti, co tu hru udělali, chtěli, abychom jsme se bavili jak u Důmu? Asi ne. Klasicky někteří Češi paranoidní ex. Anti-Atomic Heart, díky za 50. Děkuju za nazvání hňupem, každopádně prostě a jednoduše nemáš správně, já nemám tušení, jestli o mě Oldřich mluvil nebo ne ve spojení s Atomic Heartem. To je schizofrenia, najprv nenávidět Rusko a potom hrát hru od ruského studia. A jako ne, no, ale... Nesnášíš kapitalismus, ale přesto v něm žiješ šachmat. Oh sh... To si to nechám bejt. Čet, já si nepoletím do Kremlu pro vyznamenání zahraní této videohry. A je? Lutiagen, komrad. Valuable cargo is all well and good, but why is it stuck there like that? Its base features a prototype of a perpetual motion engine that forces the boring. Give me the short version. Once released, it moves quickly between certain set points. It's dead still. Looks like your perpetual motion engine is busted. Oni přiletějí Prahy, do Prahy za tebou. Já jsem chtěl letět s nohavicou společně. Rusové a Putin jsou dvě rozdílné věci. Ne, nejsou, sorry, já mám absolutně jednoduché vidění světa. Buď je prostě něco bílý, nebo je černý. Hádej, s čím mám problém. Sorry boys, ale já odmítám kupovat cokoliv z Číny. Já se dokonce jako i výsostně hlídám. Já nesnáším všechny komouše, takže samozřejmě se jich hlídám, aby opravdu nic v mým bytě, žádný moje oblečení a už vůbec ne smartphone nebyl z Číny. OK boys? Taky hlídám, aby každý, kdo vytvořil produkt, který jsem koupil v Česku za nízké ceny, byl placen, aby to náhodou nebyla dětská práce. Já žiju v perfektním světě a jsem morální jenom u momentu, kdy to jsou takový jako videohry. Já si vybírám. Tak já tu letenku tedy ruším. Sač. Přesně, Jarku. Nikam neletíme. Mám důležitou otázku pro všechny, co si stěžují na Vojtu, že hraje ruskou hru. Jaké je to být vouk ubrečená? Ne, vouk obrečená, že seš u Hogwarts, takhle s tomu já, hele tady, já fakticky, já opravdu chápu, že to nebudeš chtít hrát, já jsem s tím naprosto v pohodě. Jo, já opravdu jsem s tím naprosto v pohodě s tím, že to nechceš hrát a máš k tomu svoje dobrý důvody. A sice, že ty vývojáři se nedostatečně, oni se nedistancovali od toho konfliktu z různých důvodů. A ta hra z části placená a financuje určitý oligarchy, který prostě jsou na sankčním seznamu Západu. Úplně v pořádku, legitimní důvod pro to tu hru nehrát, nepodporovat. Úplně v klidu jsem s tím. Co mě je klasický, když tadyhle ty svoje morální hodnoty cpeš na sílu na lidi, kterým to je... Jo. A nějakým způsobem je chceš jako za to cancelnout. Klasicky. Jo. To znamená jako, hele, teďko víš, že já budu streamovat 3 dny Atomic Heart. Jestli 3 dny sem nemusíš jít a můžeš poslat donate nebo sub, nebo tady klidně unsubni a pošli to na Červený kříž, který operuje v to, který prooperuje na Ukrajině. Nebo běž za streamerem, který třeba nehraje, ten Atomic Heart se vyloženě vůči tomu vyhradil, jako Oldřich, Rick, pravděpodobně nějaký další. Nebo se tady podívej, jak ta hra vypadá, můžeš si ji projít a svědomím, že si tvůrcům nedal ani cent. Je taky jako možnost. Gaming speed nepotřebuju. Rozšířený zásobník bych někde musel najít. Tudu, Oldřich to bojkotuje. Já bych neřekl, že to bojkotuje, prostě to jako, prostě to nehraje. Ze svých důvodů. To prostě odmítá jako hrát. Cartridge. Jo, už mám ten rozšířený zásobník, který jsem tady našel, tak si ho pojďme tady. To je kráska. Ještě větší může být ten zásobník. Když je aiming speed, já stejně s těma zbraněma nemířím, rozhodně ne s tímhle. Takový to no. Navíc jak daleko s tím půjdeš, to je taky otázka, protože ta hra mimochodem vyšla oficiálně přímo na Microsoft tím Game Passu na PC. Což znamená, že Microsoft jako teda jako souhlasí a finančně z toho profituje. V tom případě bych doporučoval nestreamovat na Windowsech. Můžu ještě aj jíst. Je čas nainstalovat Linuxy, let's go. Je to v Game Passu, já myslím, že to odstraní, ale ne, je to fakt v Game Passu na PC. Ale tvoje streamy za to stojí i bez nějakého balíčku. Takže tak. Ti to měli nasmluvaný už dávno. No jasný no, ale jakoby to, že to měli nasmluvaný už dávno, no, tak tyhle Mick Gordon taky měl ten soundtrack nasmluvaný dávno. To neznamená, že to nemůžeš změnit. Když vyjde DLC na Vovko a ty budeš mít zase co hrát pár dní, podporuješ obtěžování na pracovišti. Těch v herním biznisu je strašlivě moc. A je těžký jako soudit, co je jako větší utrpení. Nicméně se můžeme všichni shodnout, že ty vole jako... To, co dělá Rusko na Ukrajině, je definitivně závažnější než nějaký nařčení u Overwatche, nebo u Call of Duty, nebo nějaký crunche před vydáním Cyberpunku. Ve finále jsou to prostě furt jako placený lidi, kteří teda tam jsou jako brutálně drcený v té práci, nebo ženský, který byli jako, jsou to furt vohavné věci, které by se neměly dít, ale jako extrémně to jako v porovnání s tímhletím, je to teda jako, tohle je mnohem horší. Tarkov, ten vývojář jako se nebaví o politice, pokud vím, ale jinak si myslím, že to takové taky nebude úplně parádička. No jasně, není tady připnuto nepolitický stream, a už jsou tady komentáře typu. Čili si myslím, že když tady bude připnuto nepolitický stream, tak to jako něco změní na komentářový sekci. Jak zatím hodnotím hru? Zatím je to jako gameplayové, je to dost dobrý, je to minimálně extrémně kreativní to, co se týče celkově toho art stylu. Celého toho světa, soundtracku, těch bizarností. Znova už ne. Vyzerá to dost mrtvý ten svět, jen chodíš a lootuješ, přesně. Mi připomíná ještě jednu takovouhle videohru, ty vole, která je za to ale definitivně obdivovaná. Jak ona se jmenuje? Nějak Fallout nebo něco. Čo to nehráš po rusky, či by ti tvoji Ukrajinci nerozuměli? Ale jakoby já jsem nějak byl jako ready s tím, že u té hry budou ty nejvíc dokumenty většinou pocházet z té druhé země, která mě sleduje nejčastěji, ale... Že to je čistě ta geopolitická záležitost, jsou prostě blíž tomu východu, ale a reálně, jakoby, kolik si myslíš, že se tady jako dívá Ukrajinců momentálně na tenhle gameplay? Chudák dostává hate z každé části politického spektra. No nejhorší je být centrista, protože samozřejmě ty vole dostaneš jak od pravice, tak od levice. Čau Vojta, sledujeme tvůj stream zrovna ze zákopu, ale ne. Mě docela štve, že ty blueprinty na zbraně jsou umístěny v random lootboxech. Chudák Mazi dostal kalašníkov až dneska ke konci streamu. Mezitím měl našetřeno 1500 nábojů do kalachu. Fakt jo. To je zvláštní. Tam padnou hnedka jako fakt ze začátku. Akorát jsem pak musel najít součástky na ně, abych ho vyrobil. Vojtovi zvýšili drop rate, protože tenhle dneska už nemá v titlu, že Krym je Ukrajina. Čet, já to můžu vysvětlit. Já musím jít ještě vejš, aha. Věda a válka vždycky šly ruku v ruce. Čau Vojtas. Tohle je tvůj věrný divák, ruský divák z Kamčatky Dmitry. Já, můj kamarád z Krymu Nikita, jsme vytvořili iluzi, že máš CZSK diváky, ve kterých... Ve skutečnosti jsme to byli my. I díky tomu si tuto hru dostal zadarmo. Chat. My seriózně děláte problémy dneska. Ty s každým dalším rokem, nejenom kvůli Twitchi, ale i kvůli tadyhle tomu klima politickému. Jsem rád, že jste ty... Jsem za ty roky už jako naštěstí stihnul ušetřit tolik peněz, že kdyby náhodou všechno šlo do... Si pouštěl jen záznamy na IT při práci, ale tak to dokážu jako vyřešit tím, že se stáhnu do ústraní. Půjdu do předčasného okénce důchodu. Říkal si dneska bez toho moderace. No, když jo, pište si, co chcete. Čer, vypadám snad jako Rusko. Budu vás tady cenzurovat, vaše názory. Můžete si tady psát, co chcete. Dělám si, kdo tady bude podporovat Rusko pod komentáří bez nějakých pádných argumentů, dostane firmu. Všechno ostatní je povolený. Tím lidem pěkně jebe s politikou. Ty vole, jak tím jako jebe, víš co, ale ty vole, jako dokud to bude, hele, to je něco jako Android a Apple války, když to bude v donatech. Karlen dostal hejt za to, je pro Rusa, když se mu líbí zasazení téhle videohry. No ten průser je, že já jsem ty vole i četl. U toho českého streamera, že jako tahle hra je vyobrazení prostě Sovětského svazu. Tak jak si ho dodneska jako prostě představujou a že to je jako, že to prostě opravdu vymejvá mozky v tom, že to je propagandistická videohra. A já teda jako nevím ty, ale... Ta hra jasně ukazuje, že... Vlastně jenom naleštěná bída ten sen a běhají jim tady vražedný roboti. A mi to přijde jako, ty vole, reálně mi to přijde, jak říkat, že Bioshock je propaganda kapitalistického amerického režimu. Když jako to jasně ukazuje, jak moc se to tam, ty vole, ten nekontrolovaný kapitalismus. Jako prostě, ty vole, já nevím, jako, ale ta satyra mi přijde, že tady byla prostě ztracená. Jasně mi přijde, kdyby tohle hra vyšla třeba rok a půl zpátky, kdyby tahle hra vyšla rok a půl zpátky, tak to bude LMAO. Tahle hra je tak funny v tom, jak si dělá ze Sovětského svazu. To je šílený, jak tady ty konstantně ukazujou, jaká naleštěná bída, prázdný patriotismus to byla. A jak tadyhle ta utopie by se jim rozpadla v rukou. Jenže teďko, jak jsou jináčí podmínky, tak boom, ty vole. To je jak pězná pěchota. No? Ne asi, je ta ruská propaganda s námi teď v místnosti. Chat. Je ruská propaganda teď s námi v místnosti? Nevím, nemám tušení. Je tady někdo z vás, kdo schovává. Můj děda furt žije, takže ano, je se mnou v místnosti. Co ti jebe? Čej, se nemohu dočkat, až příští měsíc dropne Resident Evil 4, konečně apolitická videohra, kde si budu moc užít hru bez jakýkoliv kontroverze. Oh, to bude tak osvěžující, ty. Jak jako apolitická, doslova tam chráníš dceru prezidenta Spojených států? Jo. Tak jestli ji nečukal k vlasům, tak je to v pohodě, ne? Vojta je Roger Waters z CZSK Twitche. To bych musel říkat něco jako... Chat, jakoby sorry. Sorry, ale... Jako Rusáci definitivně neměli právo vlítnout na Ukrajinu. Ale stejně jako holka, co jde v minisukni po setnění po Praze, si to prostě tak trošku jako zasloužili. V tu chvíli bych byl Roger Waters z českého Twitche.